Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa a je tady Bobo. A dneska si ukážeme tady ten tank. Jmenuje se Lux. A natáčím tady World of Tanks Blitz. Tak. Ten tank je, jak už jsem říkal, Lux a má hodně dobře obrněnou věž a zezadu moc ne a zepředu taky moc ne. Tady to má tak nějak hodně zvláštně. Ale je zase na druhou stranu je strašně rychlý a je docela přesný. Takže jdem se mrknout na nějakou tu bitvu. Takhle se, když to říkám, co umí, tak nezní to určitě zrovna nejlépe. Ale potom uvidíte, potom z té bitvy doufám, že poznáte jeho sílu. Proti nám Suit 76, což bude určitě jako silný protivník, jestli do mě půjde na dálku. Ale pokud budeme jenom potom třeba 1 proti 1, tak určitě větší šanci máme. Tak napíšu, že tady tam to nevypadá, že už se toho bylo. Tak jako nejradši bych asi jistou Matolu. Ten člověk nevypadá, že by to směl zrovna. Tak naši se rozhodli, protože ročným základnou. Nic proti tomu. Tady často dělává. Nevidíme to v tom nic špatného nebo nějakou hru. Určitě ne. Já se tady rovnou tak točím, vidíte, jedu 40, což je teda dost dobrý. Máme poškozený pás. To budeme zrovna dvakrát dávat srdce. Zamířím. Jak jsem říkal, ten tank je docela přesný, takže naši tady obsadili základnu. Můžete vidět. Kdyby mi někdo byl, tady kolik to stálo. Tak mi se to dobrý. Mám tady kryjem záraz na 2 třech, takže. Tak tady tým se nám zatím neodhalil. Lux. No, úplně dobře vidím. Tak pojedu. Místo. Myslím, že tím obsazou základně na nějaký brání, tak uvidíme. Říkám, říkám se to nějaký zvýšení. Oni tam zaútočili. Já bych se možná spíš přesunul k té základně. Tady mám tady otočím teď ten Lux. Takže tady ten našim mohou tak nějak pomoct trochu. Tak Lux zabil naši BV2, ale já jsem viděl. Já jedu a ukážu něco proto. Neprolezli jsme pancíř. Neprostřelili přes to. Máme dál někde munici, tam je ten Lux. Máme vykouknout trošku. Mír, Lux. Máme to docela předlečou, ty dva Luxy. Dostávám tady. Dodělali mě. Tak prostě se jim docela povedlo, dokázali to hodně dobře ho to obsadit. Ty Luxy tam jenom trošku vykoukli, dali strašně moc rán a potom znovu zajeli, takže to hráli, tak to hrát mám. A ještě si vezmeme můj oblíbený tank Suit 85B. On má docela teda slabý pancíř a nemá věž, což je nevýhoda.
Ale na druhou stranu dává to docela velký rany. Takže pokud to s tím někomu fakt dáte, tak můžete dát bez problémů za 200. Což je dobrý. Samozřejmě musíte nakonec nějaký to vylepšený dílo, nebo jak se to jmenuje, prostě. Píše ten Lux asi až ať jedeme za ním, předpokládám. Když se píše a pomoc. Takže já bych měl takový sním. Abych měl takový sním, abych to tady někdo takhle se vykontil. Doufám, že mě dobře slyšíte. No. Tak já to tady zakempím a počkám, co se bude dít. To ten tank má zvláštně skopaný ten předek, tak zvláštně, takže nám tady ukazují, ale to je úplně na druhé straně. Tady zkusím to zaměřit. Povědu. O, tak toho dali teda pěkně, ten Lux, toho jsem si nechat. Ten roz byl krásný, ten dostává od té A20. Se mi samozřejmě nelíbí. Čekáme tam, že zajedu pomoct. Tam jsem tam jde B1, se mi nelíbí, takže já to tady vezmu z kopečka. Jsem říkal, můžeme mu dát i za 200, takže ta B1 je ke mně ještě otočená blbě, takže to tady udělal také dost blbě. S tím takhle tak nějak natočíme. Dobrý. Zrychlíme nabíjení a už bych jim měl teoreticky dodělat na hranu. Ještě mě stihla hitnout párkrát, tak tady zrychlím. A můžeme je tamhle trošku rozbít. Se mi tady vůbec nelíbí, tak samozřejmě. Že se tady takhle s takým otočíme. Dívá se mi pěkně. Tak pozor na ten tank. Já jsem ho myslím, tak to bude mít dobré následky. Tento schytal celé bezproblémově. Člověk zaútočí. Čekám, až to do mě střelí to PZ-ko. No, díky nám. Tak mu dám. Tak máme triple kill. Tak a to by byl asi konec toho videa. Ještě se mrkneme, kolik jsem čeho získal. Dobrý, tak získal jsem 2000, to by bylo asi vše a já se loučím a ahoj.